Jmenuji se Vašek Maget a učím na AVO v rámci předmětu nabízených katedrou teorie a dějin umění. Učím dva kurzy světové umění po roce 1945, což je takový spíše historicky orientovaný přehled různých uměleckých směrů a tendencí v daném časovém úseku. A vedle toho učím volitelný seminář, který je věnován četbě aktuálních textů z teorie, kde se vlastně ten obsah obměňuje v závislosti na tom, co se nám zrovna zdá relevantní. No a můj zájem při výuce těchto předmětů vlastně vychází z takové představy, že by výuka teorie potažmo dějin měla poskytovat studujícím na umělecké škole nějaký rámec nebo nějaký soubor nástrojů, ať už pojmových nebo vědomostních, kterým dovolí vlastně s nějakou hlubší reflexí uvažovat o vlastní tvorbě, a to v širších společenských nebo osobních souvislostech. Takže zajímá mě, jakým způsobem dokážeme propojit třeba své výtvarné zájmy s určitým občanským postojem nebo s určitou existenciální nebo existenční situací, která je pro nás zrovna dnes aktuální. No a v rámci kurzu, které učím, a také v rámci vlastně mých teoretických zájmů, tomu slouží soubor jaksi pramenů nebo teoretických tendencí, které se neomezují pouze tedy na současné proudy, ale zahrnují vztah k celkem dlouhé tradici. Docela mě baví vlastně konfrontovat problémy, které dnes řešíme, ať už v umění nebo ve svých životech, třeba s tím, čím se zabývali myslitelé na konci 18. století nebo v 19. století. Takže pracuji vlastně s dlouhou tradici filozofování o umění. Od Kanta až přes různé proudy kritické teorie nebo poststrukturalismu až třeba po spekulativní realismus. Ale jak už jsem zmínil, ten zájem není čistě teoretický nebo samoučelný. Zároveň při jaksi vyučování dějin umění mi nejde pouze o přehled toho, co všechno se kdy stalo. Nýbrž všechno je zarmováno právě tím cílem poskytnout nějaký aparát, s nímž studující umění mohou pak tvůrčím způsobem pracovat. Zajímá mě, co vlastně z tohohle historického jaksi dědictví, ať už se bavíme o dějinách umění nebo o těch různých teoretických proudech, co z toho můžeme v současné chvíli použít my, nebo spíše vy jako adepti umění, co může pomoct tomu, aby vaše tvorba nějakým způsobem souzněla s tím, co řešíte ve svých životech v aktuální situaci.